slavná vyspělá civilizace. To, na co se tady díváme, je sluneční chrám. Jejíž příběh je možná základem mýtů o bájné Atlantidě. Ani v těch nejdivočejších snech mě nenapadlo, že budu pracovat na pochopení zániku Minojců a toho, co se tehdy ve druhém tisíciletí před naším letopočtem stalo. Skutečná Atlantida v úterý ve 20:25 na CS Mystery.